Zdravím všechny pařeny, tady je Michal nebo Dust. A vítejte u dalšího custom challenge runu ze hry The Binding of Isaac. A dneska tady máme custom challenge run, už jsem to neříkal dlouho, už jsem zapomněl, jak se to říká, od našeho veterána, od The Andy SVK, a jmenuje se The Invisible Man. A v podstatě máme 5 pancake od mushroomů, 1 Transcendence a jsme úplně neviditelní. Všechno máme povolený. Tak se na to zvědaví, teda nejsme úplně neviditelní, protože tam vidíme ten stín, takovej, ale stejně předpokládám, že to bude dost nepříjemný. Ups, a koukám, že jsem tam zapomněl. Kurňa! Stejně se nevidím. Koukám, že jsem tam zapomněl vypnout, abych nedostával v každém roomu ten item, respektive všechny itemy, a už jsme ztratili 1,5 srdíčka hned na prvním roomu. Tak to rozhodně nevěstí nic dobrýho. Já to jenom tady rychle vypnu. Tak, dobrý. A teďka už nebudeme dostávat žádný zbytečný. Ups. A je to taky tím, že samozřejmě, když máme tolik od mushroomu, tak jsem hrozně rychlej. Což, ups, tamhle jsem, jak všichni známe, není občas úplně ideální. Zvlášť pro mě ne teda. Protože když jsem moc rychlej, tak to znamená, že nabíhám do nepřátel, což znamená, že umírám. Tohle byl dobrý dodge. Já bych docela rád, kdyby si vybouchnul tady, přímo tam. To prčic, to není možný. Takový těsný kousíček od toho. No nic, co máme tady? Tak tohodle opravdu nechci, ale pravděpodobně počkám, až co mi dá boss, než začnu tady rerollovat. Kurňa. Tak, dobrý, dostali jsme ho. Co bude tohle? Empress. Tak, to by nemuselo být zase tak špatný. Já to vlastně nemusím používat bombu, protože umím lítat. Já jsem ale trotl. Co se dá dělat? Stane se. Ups. Jo, dobrý. Bude to. Klíč, použijem ho. A dostaneme za to spousta bomb. Sice žádný srdce, ale aspoň spousta bomb, když nic jiného. Což znamená, že bych se mohl podívat s těma všema bombama, jestli tady není secret room někde. A tady není. A ještě by mohl být tady. Jinak fakt už vážně ještě vedle treasure roomu. Ale tak když už jsem v tom, tak se na to podívám. Jo, konečně. Na potřední bok jsme ho dostali. A dostaneme tady tu úplně zbytečnou věc. Paráda. Tak třeba z toho padne nějaký modrý srdce, když nic jiného, nebo nějaký dobrý trinket. Nebo z toho nepadne třeba vůbec nic taky. To se rozhodně může, no tak, stát. Já na sebe nevidím. Takže nedostaneme nic, jo, z tohohle. Dostaneme jednu pilulku. Full health. Friends till the end. Tak. No mi za to pravděpodobně nestálo, ale aspoň předpokládám, že to dá dobrý damage bossovi. Když nic jiného. Tak. A je to video. Tak, dáme si tady tohle. Wow! Což nám zvětší damage. Což bude určitě... Jsem pevně přesvědčený o tom, že to bude poměrně užitečný. Sice video je celkem jednoduchý boss, ale s tím, že jsem měl jenom jedno srdce, tak... Tears up nepotřebujeme. A rozhodně nepotřebujeme. Takže rovnou tohle. Máme shot speed up. Což taky nepotřebujeme, ale tak je to aspoň něco na Tears Up nepotřebujeme, protože máme maximální fire rate v podstatě. Takže tady máme Little Cheda, který nám bude dávat srdce. A aspoň tak nějak lehce budu vždycky vědět, kde jsem. Jako líp, než jenom podle toho stínu, který dost často může splývat s prostředím. Tak snad mi to v něčem pomůže. Klíč, děkuju. Aspoň lítáme. To je taky dobrý. Co by to chtělo teďka je ten, jak se to jmenuje? Ten nějaký Spectre Tears se to jmenuje. Sakra, dokážu ho trefit? Jo, dokážu ho trefit, dobrý. Patrně. Tak. Byly dvě rány. Byl uhybný manévr na poslední chvíli. Tak. Ráda. To bylo asi složitější, než to mělo být. Au, teď mě trefila moucha. Mouchy budou asi můj jeden z největších nepřítelů, bych tak typoval, jelikož ty vůbec neuvidím k sobě přicházet, protože už takhle pořádně nevnímám, kde jsem. Tohle je velký, tohle srdíčko, to se bude hodit. Quad shot! Tak, jestli se něco bude hodit s tím fire ratem, který máme, tak myslím, že je to quad shot. Tak, tohle byl dost šťastný item teda, to musím říct. A s tímhle bychom je měli naprosto rošmalcovat. Tak ještě pořád zapomínám na to, že budeme lítat, ale já si na to časem vzpomenu. A děkuju, Čede. Podíváme se, jestli tady není Secret Room. A není. Mrcha. Dneska ty Secret Roomy vůbec nejsou tam, kde by je člověk čekal. A k tomu bychom mohli oddělat všechny na jednu ránu. Teda ne na jednu ránu, ale všechny, aniž by nám oni dali jednu ránu. Děkuju, modrý srdíčko si vemu. A do toho se asi nepodívám. Do shopu. Za prvý nemám klíč teda. Dokud jsem dostal hit. Jsem nečekal. Jak jsem rychlej, tak si pořád myslím, že jsem dál, než ve skutečnosti jsem. To bych si taky měl zapamatovat, že to tak není. A damage dokonce dostaneme. Sice nás to trošku zpomalí, ale to je jedině dobře. Nespomalí nás to teda nějak extrémně, ale aspoň trochu. Podívám se, co je tady v čestce. Speed up! Tak ten když tak rerollneme. Kdyby z bosse padlo něco užitečného, jako HP upgrade, nebo tak. Možná, co jsem měl udělat, je radši to rerollnout rovnou. Proto, no ale já jsem nevěděl, že tady budu mít ještě tolik roomu. Víte co? No, i když teďka už to rozhodně nemá cenu, protože jeden z těch roomů bude takový ten, kde se budete moc obětovat. Je to jasný. A já bych si to vyplejtoval potom, pak bych toho litoval. Tak, mouchy, sněste si mě. A... Není! Kurňa! Tak to bude tady ten teda. Ne, taky ne. To není fér. Shit, tahle velká moucha, tu nemám rád. Ta toho hodně vydrží. Tak, teďka teda jsem si myslel, jak to všechno strašně hustě to odhadnu. A vůbec to tak nebylo. Tohle patro je extrémně velký na to, že je to jenom druhý. To jsem vůbec nečekal. No jo, co se dá dělat, budeme muset doufat, že z bosse padne něco dobrýho. Chvilka, bombs are key, což je dobrý, protože to teďka využijeme. Paráda. Peníz. A máme i bomby. Tak to vyšlo asi tak dobře, jak to jenom vyjít mohlo. No, prostě budu střílet. A rozsekám všechno, co se ke mně bude blížit. Snad. Jo. Zhruba. Není to úplně přesný, ale je to skoro. A? Tak to je dobrý. Tohle si vemu. Tak. A podíváme se sem. Shit. Brimstone se nabíjí hrozně dlouho. S quadshotem. Já si úplně nejsem jistý, jestli je to dobrý. To dává fakt takový damage, ale jak já nevím, kde jsem. Tak... Víte co? Máme strašně moc slz. Vem si ho. Mohl bych si vzít i Dark Pact, ale nevemu. A půjdu rerollnout tamhleto. Jo, já se vlastně uvidím i. Tak to jsem si vůbec neuvědomil. To možná trošku jsem to zkazil, ale tak co se dá dělat. Neudělal jsem to úmyslně. Monstrous Tooth, to je poměrně dobrý item. Ale no tak. Já zůstanu u tohohle, tak jak dlouho se tam to nabíjí. Jo, pozor! Vidíte? Já teda nevidím totiž. Sakra. Tak tohle je úplně... No tak, vlez tam. Úplně novej ten... Jak se tomu říká? Úplně novej level challenge. Když ani nevidíte, kam střílejí vaše střely. Tak, ale zase dáváme pěkný damage. Sice nemáme tady ty na jednu ránu. Teda měli bychom mít, ale... Ani se nenabíjí zase tak dlouho. Tak to není zase tak hrozný. Co to je? Range up. Tak, to nepotřebuju. Zase tenhle ten. Toho zabiju. Víte co? Mám tři klíče. Já se tam půjdu podívat. Já si ho vemu. Jelikož mám už takhle málo, tak aspoň mi to něco přidá. Asi nejlíp uvidíme, jaký dáváme damage na bossovi, samozřejmě. Jako obvykle. Není to XL. Neplejtvám klíčema, teda pravděpodobně plejtvám klíčema, ale... ještě nebyl nabitej. Tak, to bylo dobrý. A... Jo, nabitej. To je vážně divný. Vážně divný, když nevidíte, kdy máte nabito. Jo, dává to slušný čočky. A tak, co by se dalo čekat od Brimstone Quad shot. Speed up! Tak jestli jsem něco nepotřeboval, tak je bait ještě zelený. Dobrý. Já jsem totiž nechtěl strefit ten poop, což se mi teďka nepovedlo tomu se vyhnout. Nabito. Tak. Vážně to bude taková hodně hra typování. Ale zase všichni jako poměrně rychle mizej. To ne, že ne. A já jsem extrémně rychlej. Což ještě jsem se nerozhodl, jestli je to v této hře dobře nebo špatně. Většinou to bývá špatně, uvidíme, jak nám to, a jestli vůbec nám to bude hrát do karet teďka. Tak, opatrně. A ještě tebe. Neměli jsme na jednu, jo. A teďka pěkně pozor. Tak, paráda. Paráda. Dobrý. Modrý srdce. Tyjo, máme na ně nějaký štěstí tuhle hru. Překvapivě. Deck of cards. Víte co? Uděláme zase to samé jako minule. I když... Víte co? Neuděláme to samé jako minule. Uděláme tohle. Tak. Já půjdu sem. A rerollnu to. Nejdřív si to vemu, pak to tam vrátím. No tak, sakra. Já si vlastně z toho můžu vzít i kartu, co? Když nic jiného. Stars. To nás dá do Secret Roomu zadarmo, teda do Treasure Roomu zadarmo, myslím. Rerollneme. Demon Baby. Yes! Yes, to je dobrý item, to se mi líbí. To bych skoro řekl... Fuck. Že mi to za všechno stálo. Tak, ještě tebe. Dobrý. A protože Demon Baby co dělá je, že... Ne, že by si střílel jen tak mírnix, týrnix. Ale střílí tam, kam... teda respektive nestřílí tam, ale střílí podle toho, jestli je u něj někdo blízko, nebo ne. Takže to je vážně dobrý. Tak tohle bylo taky dobrý. Penízky. Mohli bychom si koupit tu Mom's Purse. Možná i rollneme po tomhle roomu. Uvidíme zase, co dostaneme z bose. Všechno se to odvíjí od toho, co dostaneme z bose. Tak, možná jsem mohl vystřelit dřív. Ježiš, teď někdo volá tady, sice ne mě, ale pořád někdo volá. Shit. Dobrý? Jo. Yes, podařilo se mi nestratit na tomhle bossovi ani život. Já nevím přesně, jak to funguje. Já myslím, že to je Technology 2, ne? Ne, je to Technology 1. Tak to asi nějak s náma nefunguje. Do pytle. No, co se dá dělat? Já myslím, že je to Technology 2 totiž. Mám si tady aspoň HP up, když nic jinýho. A půjdeme do dalšího patra. Tak. Pravděpodobně to byla ztráta srdcem. Ale já jsem myslel, že je to Technology 2, takže to mě malinko omlouvá. A já jsem jenom zkoušel, jestli tam nějak ten laser náhodou někde nedělá nějaký neplechy. Ale asi ne, evidentně. Tak, 2-1 ranou. Pěkně, death. Víte co, já si rovnou tady to. Proč ne? Boom. Tak to není přesně to, co bych si představoval od tady toho itemu. Ale to nevadí. Aspoň... shit, teďka jsem netrefil nikoho. Ha, teďka trefím 3. Yes! Na mě si nepřijdete. Dobrý, modrý srdíčko. Zase, budu moc rerollnout tohle, třeba i víckrát. Jo, protože tohle nechci. Doctors remote. Možná kdybych měl infinite item power, tak bych si to vzal. Ale takhle se mi do toho rozhodně nechce. Zkusíme mu dát pár peněz. Takže, dámy a pánové, co já zkusím, je samozřejmě nejdřív rerollnout všechno, jen do toho střílej, pořád. Já vlastně se nemusím bát, že najdu na spajky, protože lítám. Haha. Tak. A co já udělám je, že já si nejdřív tady rerollnu, co se dá. Tady si můžu vzít dead kartu, protože jsme Stars už použili. A... já jsem neměl nabito. Říkal, že mi to nevystřelilo. Dobrý. A něco jsem chtěl říct, že si vemu... modrý srdce. Tyjo, těch máme fakt hodně. Jo, že si nabiju tady to. Tuhle věc. A potom... rerollnu ještě Treasure room. Znova. A uvidím, co tam je. A pak už si pravděpodobně vemu Book of Revelations až do konce, protože si nejsem jistý, ve kterým patře jsem. A tudíž si nejsem jistý, jestli teďka je máma nebo ne. A vezmeme si to. Vezmeme si minimaš speed arrange, tak to jsem zrovna nechtěl. Co se dá dělat. Já jsem si myslel, že to je ta, co dává životy, ale ta má jinou barvu. Pokud se nemýlím. Takže teďka to budu muset zvládnout bez... Ještě jednu věc jsem mohl dělat, mohl jsem ještě rerollnout shop, co, ale mě už tam nechci chodit zpátky, i když teda mám na to rychlost, abych tam šel zpátky. Pojď sem, můžeš jít sem. Já chci zničit ten oheň totiž. Ne, takový zbytečný damage. Tak tohle nechci rerollovat. Tohle vážně rerollovat nebudu, treasure map. Ještě bych rád získal někde 4 centy. Teda, když už jsme jako u toho. Protože... Tak, dobrý, všechny najednou. Rád bych získal někde 4 centy, protože bych chtěl to modré srdce. Takový modré srdce zdarma. Teda ne úplně zdarma, ale... Víte, jak to myslím? By se mi rozhodně hodilo. Ale pravděpodobně to nezískám tady. Pokud to nevybouchnu, dostanu z toho spousta peněz. Aha, co jsem říkal. My o vlku a peníze tady. Takže si dojdu ještě pro naše soul heart. Modrý srdce. Ten klíč ani červený rozhodně nepotřebuju. Jedeme teda jenom na modrých, no. Takže se budu muset snažit, abych nedostával v podstatě vůbec žádný damage. Pokud to bude jenom trošku možný. A já myslím, že by to mohlo být možný. Tak. Tam... se můžu podívat, protože mi to veme jenom polovinu. A třeba tady budou modré srdce. Je tady Gapispo, tak to rovnou asi můžeme použít. Friends till the end, paráda. Friends till the end, paráda. Sice můžeme vyjít jenom z 5, ale to nevadí. Pomůžeme Gapispo, protože evidentně jedeme jenom na modré srdce. A jdeme dál. Tady jsou peníze. Tak ty už se mi teďka moc nehodějí, protože tam si můžu koupit jenom klíč a ten nepotřebuju. A není to máma, je to jezdec apokalypsy, který umře poměrně rychle. Petře se teda rozhodnul na nás vyhodit asi 80 věcí na poslední chvíli, ale jo. Tohle jsem ve skutečnosti celkem i chtěl. Wow, jelikož potřebuju nabít Book of Revelations. Takže se mi to hodí. Aha, ha. Coal si nejsem jistý, jestli úplně s Brimstonem funguje. To znamená, že se ho nebudu brát, protože nechci, aby mi snížil damage. Takže ho tam necháme. Kýbovníci vememe zase na druhou stranu. A půjdeme dál? Půjdeme dál. Já už jsem se lekl, že jsem se nepodíval do toho Secret Roomu. Ale to byl vlastně ten Secret Room, kde byl ten Trinket Machine. Tak děkuju. Srdíčko modrý. Taky. Super. Tower. Tak to je moc nebezpečný. To používat nebudeme. Tower pro ty pro nezasvěcené. Tak kolem vás vyhodí spoustu. Mohl jsem pokusit s tím otevřít tohle. Ale to už je jedno teďka. Pilulka. Co pak nám dělá pilulka? Bad trip. Tak to není dobrá pilulka. Takovou pilulku nemám rád. Zase pro budoucí referenci ale víme, že totiž bad trip, když jste jenom na půlce toho, na půlce srdíčka, nebo na jednom srdíčku, možná i dokonce, tak vám dá plný životy. Což sice úplně nevím, jak funguje, když máte všechny srdce modrý, ale jsem si jistý, že nějak to fungovat musí. Možná vám to přidá 3, jako že byste byli Blue Baby, nebo tolik, kolik jste měli maximálně, to by bylo asi moc, kdyby mi to přidal tolik, kolik jsem, jak jsem měl maximálně, nebo mi jich to prostě dá 5 třeba. Těžko říct. Já jsem tu hru nevymýšlel a může to dopadnout jakkoliv, protože s Isaacem to většinou tak chodí, že to dopadá jakkoliv. Dokonce možná s trochou štěstí, a to opravdu toho štěstí nebude potřeba tolik, se dostaneme, jo, teď se to jako 100%, teda tím pádem teďka, když je tady tohle, se dostaneme na 15 centů a budu moc doufat v kompas. Třeba. A? Co nejvíc jich tref. Pokud možno všechny. Tak, dobrý. A tebe. A teďka ten poslední. Umři, paráda. Podíváme se sem. Pravděpodobně tady nebo nic užitečného, jo? Není. Ale aspoň můžeme zvednout a vrátit tam zpátky. A už ji nikdy neuvidíme. To byla Book of Belial. Která vám zvyšuje damage, když ji otevřete. Tenhle je nepříjemný. Naštěstí ale my máme, jo, a zapomínám, nabíjet Brimstony. Naštěstí my máme takovou rychlost a můžeme lítat úplně všude, že nám je to úplně ukradený. HeroFont, ten si vemu. Cancer, to si taky vemu, to nám ještě zvyšuje attack speed, ale nevím, jestli to ještě funguje v této fázi, protože opět říkám, že máme attack speed tak velký, že nás to ani nezajímá už. Ani kdyby jsme měli tears down, tak v podstatě je nám to úplně jedno. Opatrně. Tak, necháme. No, teď jsem ho zablokuju mítem, evidentně. Což jsem nechtěl, jsem ho chtěl zabít Brimstonem. Ale cokoliv, co funguje v můj prospěch, tak s tím budu spokojený, tyhle srdce mají. Zatraceně hodně životů, wow, tohle bylo těsný. Tohle jsem ho zastřelil přímo těsně předtím, než na mě najel. Nezapomenout na Book of Revelations. A tohle nechceme. Podíváme se, co je v shopu. Je tady Steam Sale, to nám je k ničemu, ale ještě budeme mít tady shop na patře, takže aspoň to můžeme využít, když nic jiného. Máme zelenou bombu tam. Rovnou se podívám sem. Třeba z toho dostanu něco užitečného, dostanu z toho klíč a bombu. Takže ne, klíč a nějaký peníze, jo, klíč a peníze, tam nebyla bomba. Tak, aspoň něco. Když nic jinýho. Když nic jinýho, tak aspoň něco. Tak, dobrý, tamhle jsou 2 uvěznění. A se mi nepodařilo je zabít naraz. Tak co, Demon Baby, poradíš si s tím rychlejc? Pravděpodobně ne. Tak to uděláme za tebe, dostáváme tuny červených srdíček z malého čada. Uf, shit, to je hajzlík, co? Tentokrát mě Demon Baby teda stálo srdce. Já si celkem jistý jsem si, že tohle není war, jako, jo. Naposledy, když jsem se díval, tak tohle nebyl war. Já nevím, z jaký strany přijede totiž. V týhle. Padadí. Naštěstí nejede sem. Paráda. Tohle taky nemám rád, to je, myslím, ten, jak se jmenuje, Conquest, tam je něco podobného. Tak, každopádně je mrtvej. My dostaneme další keep of meat a půjdeme do dalšího patra Depths Part 2 a tady se setkáme s mámou. Máma se setká s náma. A co já doufám je, že doteďka jsme neměli žádný Curse of Darkness ani nic takového, takže doufám, že by to tak mohlo pokračovat. Dobře, tak tam s tím nemusím mít absolutně nic společného, sice pravděpodobně bych ho s Brimstonem rozsekal, ale to nevadí. Tady shop, tam chceme. Nonshabit. To by mě vážně štvalo, kdybych měl jenom 15. Kdybych neměl tu slevu. Ten klíč jsem ani nechtěl. Ale to třeba se nám bude hodit. V podstatě, Nonshabit, co dělá, je, že když máte Book of Revelations, tak vám vyhrává hry. Je to takhle jednoduchý. A dokonce jsme rovnou našli bose. A já pravděpodobně, co udělám je, protože se na to prostě cítím, tak se podívám... podívám do dalších roomů, jelikož můžu, a možná si tak vydělám i další srdce. Pokud teda budu opatrněji a další srdce nestratím. To bych si je samozřejmě potom nevydělal. To dá rozum. Tak nic, červený srdce, zase opět děkuju. Kdyby tady byl arcade ještě, tak máme zaručený jeden HP up. A já vám ukážu proč, pokud tady bude. A pokud tady nebude, tak pravděpodobně už víte proč, protože už jsem to dělal tolikrát, že... Je to poměrně jednoduchý a člověk by si to domyslel, když má Kate. Mom's coin purse? Proč ne? Problém je v tom, že já se z toho nemůžu dostat, aniž bych vzal půlku. To znamená, že ztratím životy. To není fér. To není fér. Už ho dodělej. Tak a píp. To taky není fér. A už jsem zase vzal další pilulku. A je to range up. Range up nechci. Range up nic nedělá. Ne. Oh, shit. Ne. To prčic. Jako naštěstí, když máme ten Nonshabit, tak žádný životy nestrácíme. Jo, aspoň tak, ale stejně mě to štve. A nebyly tady vůbec žádný užitečný pilulky, ale vůbec žádný. Co je tady ta, zase, range up. To si můžu vzít, ale nic to nedělá. No, tohle byl divný fight teda. Projdu ještě dva roomy, protože si nechci vyplejtvat, jelikož když samozřejmě vám to přidá ty malý charge, jak Book of Revelations, z vás trefí Nonshabit. To znamená, že radši ještě předtím, než budu dělat ty... divné věci v arcadeu, tak si Book of Revelations nabiju. Tak, teda aspoň se pokusím jí nabít, aniž bych získal damage teda. Tak, paráda. A teďka vám můžu ukázat kouzlo a doufat, že nikde nenajdu Horror of Babylon. To by mě vážně štvalo. Tak, teďka něco uvidíte, jo? A já tohle můžu hrát do nekonečna. To samozřejmě nefunguje potom, když jste ve womb nebo v utero, protože tam dostáváte jedno celé srdce a to se vám samozřejmě nelíbí. A tudíž v podstatě byste dostali jenom jako polovinu zpátky. Ale pořád se to dá, není to nějak hrozný. Já vlastně můžu tady ještě udělat tohle, co? A doufat, že z toho i dostanu něco. v rámci bojů. Ne. Evidentně mi to nechce dát ani ten HP upgrade tady z toho. Což si vůbec nejsem jistý proč. No tak. Zase bomba. To taky nechci. Ale bylo by pěkný už něco dostat aspoň. Někde. Na jakýkoliv frontě. Kdekoliv už mi něco dejte. Co to sakra je? To my jsme měli nějaký lockdown nebo něco? Já jsem si celkem jistý, že ne. Zase nic? Tohle vážně, tohle už vážně není možný, ale... A dostaneme IV back nakonec. Ze kterého můžeme získat nekonečno peněz v podstatě. Ne, nemůžeme, protože to už na tohle nefunguje. No jo, co se dá dělat. Tak tady z toho nic nebude. Červený srdíčko nechci. Klidně strč za klobouk. Kdybyste měl skatouly, nebo skapouli, nebo jak se to jmenuje. Tak, 2 bomby. Dostaneš výbuch. Taky dostaneš výbuch. A nepadne z vás absolutně nic. Jenom tuny peněz. A my můžeme jít domů. Můžu zkusit ještě prozkoumat tamhle ty 3 roomy a získat jedno nabití Book of Revelations. Ale pravděpodobně je, že v jednom z těch roomů se nebude muset bojovat. Takže... to bude tak. Takže... Opatrně. Ne! To je... Parcha, mě do něj strčil. Teda respektive někdo ho strčil na mě. Jo, vlastně na to bych úplně zapomněl, co? Že tady máme tohle. Poison Touch, no, to je dobrý. Na Treasure room jsem vážně úplně zapomněl. Ještě jsem se rozhodl, že to celý prozkoumám, i když... Samozřejmě... Rozhodně Poison Touch. Poison Touch mě rozhodně nevytrhne. Ani nezabije, takže... Rychle na mámu. A jdeme jí zničit, pokud možno. Co nejrychlejc. Já myslím, že odvede docela slušný kus práce naše Demon Baby. Takže na něj budeme trošku spolíhat. Tak, ale kurně. Teď mě dostala, ale to si zaslouží, nebo ne, to si nezaslouží, to byla moje stupidní chyba, ale stejně. Tak, zabito. Dostaneme Stem Souls, což je HP upgrade. Dostaneme Polaroid, což nám dovolí zkusit svoje štěstí na Isaacovi. A my můžeme jít vesele dál. Víte co? Já jsem neměl brát ten HP upgrade, co? Shit. To je špatný, protože teďka Polaroid nedělá to, co bych chtěl, aby dělal. To znamená, že když dostaneme damage, tak nám nehodí ten štít. A na to jsem úplně zapomněl. Hold. Nesmíme dostávat damage, hold, no. To se nedá nic dělat. Protože šanci na to, aby jsme někde se nechali přijít o jedno srdce, pravděpodobně mít nebudeme. Říkám pravděpodobně, ale může se to stát v arcadeu ještě. Nevím, proč jsem šel sem. Taková nejjasnější slepá ulice. A asi si prostě tolik věřím, že jsem se prostě rozhodl jít sem. Tak, půjdeme doprava, proč ne, uvidíme, co na nás čeká tady vpravo. Kránec jsem neměl nabito, a teď už mám nabito. Co je naše karta? Naše karta je Devil. Nevím, jestli třeba tohle. Oh, fuck. Dobrý. Všechno se postará Demon Baby. Takže nebo všechno, ale... Vohodně. Jeden mrtvej a... Kde seš ty? Druhý mrtvej. Celkem... náhodou nevím, jestli by se mi nevyplatilo vzít ten koul, jak jsem ho tam měl k dispozici, ale jak říkám, nevím, jak dalece funguje s Brimstonem a jestli vůbec. Mimochodem, tady to určitě není ta správná cesta, protože vidíte, jak se to kroutí, tak tam přece nikde nemůže být boss room, jelikož boss room musí být na konci. Bombs a key. Tak, to nechci. To si klidně nechte. A tady ten by měl jít na jednu ránu, jako obvykle. A tady taky, samozřejmě. Tak, tohle nechci. I když já nevím, jestli mi to veme modré srdce nebo ne. Ale nechci to riskovat. Myslím, že by mi je to asi nevzalo, ale stejně. Teďka zkusím jednu věc, jo. Yes! Yes! V tuhle věc jsem přesně doufal. Teď to vybouchneme. A musíme si dát pozor, aby jsme nikde nesebrali červený srdíčko. Možná jsem se to tam přece jenom měl nechat ještě. A pro jistotu, kdybych někde omylem sebral červený srdíčko. A co se dá dělat? Co se dá dělat? Třeba narazíme ještě na nějakou někde. A bude to dost těžký červený srdíčko nesebrat, protože máme tady malýho čeda, který nám bude červený srdce házet pod nohy úplně všude. Takže na to budu muset být opatrnej. Na to budu muset být sakramensky opatrnej. Tak. A tebe zabijeme Poison Touchem akorát, tady to je zase bombsarky, že jo? Ne, range up, bereme range up. Bombsarky je vlastně celá žlutá, nějak zvláštně. Těžko říct. A mrtvej, paráda. Už jsem málem vzal srdce. Haha, všichni se zabili. A nechám si líbit jedno modré srdce. A tady není boss. To není fér. Tak to budu muset projet úplně celý. Protože tady bude až někde na konci, samozřejmě. Protože nikde jinde být nemůže. Už jsem tak instinktivně šel pro ten item uprostřed. Jsem to srdce málem sebral. A. Pozor na srdce. Jsem se bál, aby to neodbouhlo ke mně. Což se nemůže stát, protože tam bylo uzavřený. Co ty tam? Na co tam čekáš? Na to, až umřeš? Mně je to jasný. To já už se vidím, jak na to zapomenu a budu si příšerně trhat vlasy. Někde prostě seberu to červený srdíčko, to je nevyhnutelný. Mně se to stává vždycky prostě. Vždycky, když to nejmí potřebu, neházej na mě srdce. Tohle ne, i když to není zase tak špatný. Ale... Fuck, ale umřel na Poison Touch, takže dobrý. Žádný červený srdce se nekoná. Paráda. Kam jste zmizeli všichni tři naraz? Kam jste zmizeli? Tak nakonec si myslím, že... Hej! Jak mě to sejmulo? To není fér. Aspoň se nám nabije Book of Revelations, když nic jinýho, utíkej. Dobrý. Já myslím, že ho zabije. Jo, zabil. Paráda. Ani jsem nevěděl. Jsi říkal, jak by to bylo pěkný, kdyby ho zabil. A ono zabil. Tak, všichni zmizeli. Demon Baby, to je práce pro tebe. A dobře, tak to udělám. Co prostě neudělá Demon Baby, to si musíte udělat sami. Teď vás dostanu oba naraz. Stejně jako tamhle ty dvě mrchy dole. Jo, tohle je XL, to znamená, že tady jsou dva bossové na nás čekají. Dvakrát více zábavy. Já myslím, nejsem si jistý, ale myslím, že jsem to vystřelil na prázdno někam a znova. Teď jsem otevřel, dobrý. Pum, tak zase trefenej. Já nevím, jestli ho můžu střílet do těch nohou. Ale myslím si, že jo, bych ho musel trefit, ale nejdřív. HP up si nevemu s dovolením, S dovolením si nechám tohle. Tak, díky. Tady opatrně. A to by mělo jít všechno v pohodě. Nebo více. Více či méně v pohodě. Pokud tady omylem neseberu to srdce, tak by to mělo být fajn. Fajn, je to fajnový. Každý sám, všichni spolu, jeden džus, druhý kolu. Mě zajímalo, kdo z vás ji znáte, tak starý film nehorázně. Aj, hrozně divnej. Možná je ještě divnější, než je starý, ten film. No, ale pochybuju, že ho někdo, i když někdo z vás možná mohl vidět, přece jenom je tady přes 8000 lidí, co mě následuje na YouTube, mých, jak bych to řekl, průzkumech internetu, to určitě není to, co dělám, ale momentálně mi nenapadlo nic jiného. A někdo z vás to určitě viděl. A můžeme jít dál, nebudeme brát klíč, protože je moc blízko u srdce, nebudeme brát nic, protože je to moc nebezpečný, zabijem všechny na jednu ránu. A ještě jsem ho tam teď uhnul, protože je tam srdce. Tady by z toho mohlo padnout modré srdce. Co vy na to? Aspoň jedno. Ne? Takový malinký jenom? Takový srdíčko? Modrý? Malinký? Pojď, no. Jo, ještě? Neboj se, ne, nebude nic? Bude, něco padne. Eventuálně musí něco padnout. To mi neříkejte. Karta a lovers. Tak jo, jestli nějakou kartu nechci použít, tak je to tahle. Protože by mi dala srdce. A to jsem já. Přesně to jsem chtěl, děkuju. Budeme hrát do 70. Aby jsme to zbytečně nezdržovali. A pak to vybouchneme asi, protože to je to, co obvykle děláme. Vyboucháváme věci, když nás štvou. Flatpenny, to nám dává klíče, když sebereme peníz. Tak, to nepotřebujeme. Klíčů máme... to byla dobrá řetězová reakce. No a to je mrcha, jak mě do toho strčila parchanty ten. Bomby. Naštěstí jsem nebyl v cestě bomb. A teďka už to bude v pohodě, protože... My jsme tak rychlí, že ani válka tady na nás nemá šanci. Vlastně s válkou jsme se ještě nesetkali tuhle hru. Zajímavý. A to tam dokonce jednou byla, ale místo ní se nám tam objevil Conquest. Tohle bude nebezpečný, protože tyhle ty paní mají spousty životů. A já zabiju druhýho Lokiho. Nezabiju, protože jsem neměl nabito. Takhle, zase jsem neměl nabito. Boom. Tak, přesně to jsem chtěl. A zase u tohohle Lokiho, tak tenhle Loki dostává daleko víc než ten druhý Loki teda. Když oni dostávají oba poměrně stejně. No tak, Demon Baby. Nechám tě odvést dobrý kus Ne! Fuck. Já jsem věděl, že eventuálně se to stane. Kolem toho asi nebylo zbytí, bohužel. Jo, už ten už nejezdí. Tak. Teď pojede prostředkem, teď pojede dolejškem a já ho zabiju. No jo, co se dá dělat, no? Eventuálně prostě se to muselo stát, no. Říkám, tomu prostě nebylo tomu vyhnutí. A to jsem ani jako já jsem potom nějak nešel, ale prostě se to stalo, no. S Little Chadem je to samozřejmě o to těžší. A co já teďka, co můžu doufat je, že narazím někde na arcade a to taky teďka udělám, protože samozřejmě opět chci svoje šance na úspěch zvýšit co nejvíc. A myslím, že nám tam nenaskočil ten, ne? Zase range up. Těch dostáváme bohatě teda tuhle hru. Ale tak pořád máme zase na druhou stranu. Pořád máme ještě... ten. Všichni jsou nahoře a všichni umřou. pořád máme ještě Book of Revelations, takže s tím se dá taky pracovat. V podstatě budeme dostávat jenom polovinu, fakt. Tady nějaký velký slot a malý slot. A malý už je mrtvej, koukám. Ten toho moc nevydrží. A velký slot už to taky má za chvilku za sebou. Ještě ne, teďka. Poisonous bombs. Tak to si vezmeme. To se mi líbí. A... tady nic není. A všichni umřeli. Paráda. Bombám. Asi... no, co bych normálně dělal, je samozřejmě, když mám ten Poison Touch a když máte Polaroid a máte jenom modré srdce, tak co můžete dělat je v podstatě totálně rozbít Isaaca. Tím způsobem, že vždycky, když jste nesmrtelný, tak na něj prostě naběhnete a rozsekáte ho totálně Poison Touchem, což bohužel tomu se teďka budu muset chtě nechtě vyhnout. Spíš nechtě, protože mám to jedno blbý srdce. To už byla samozřejmě moje chyba předtím, když jsem si vzal ten HP up. To jsem neměl dělat totiž. Já nevím, jestli ho můžu zastřelit tady. Můžu zastřelit tady, tím jsem si jistý. A asi tady nenarazíme nikde na arcade, jak to tak vypadá. Nenarazíme, co se dá dělat. Jsem ztratil ještě život zase. To je paráda. Dáme si tohle, podívám se, co je tady. Je tady Book of Sin, která by nám mohla dát možná modrý srdce. A dá nám Pomzarký pilulku. A Anarchist Cookbook. Aspoň myslím, že je to Anarchist Cookbook. No jo. Trošku mám takový pocit, že se mi lehce zmenšily šance po tom, co jsme sebrali to srdce, ale co se dá dělat? Zase ještě o to mě to víc štve, že prostě když máme toho čeda, tak se tomu v podstatě skoro nedalo vyhnout tomu. Boom. Co my v podstatě můžeme dělat je, že my, jelikož nedáváme nějaký strašně rychlý za sebou kusy damage, tak tohle nevyšlo přesně tak, jak jsem měl v plánu teda, ani zdaleka ne, to se ne, jo, tomu dalo damage, aspoň něco, kam jdeš? Pojď sem, kam jdeš, Isaacu. Tomu bychom se měli být schopný vyhnout. Dať mu tam bombu, nahoď si Book of Revelations. Tak. Pořád máme ještě srdíčka mimo obrazovku. Což znamená, že pořád to není úplně nejhorší. Samozřejmě. Jo? Wow! Viděli jste to strašné zastavení na poslední chvíli? Já jsem to viděl. A nebyla to taková sranda, jak to vypadalo. Tak, to je konec Isaaca v Čechách. A ještě jeden ten si dáme. A nakonec jsme to zvládli celkem dobře. Máme... takový jeden damage na konci, no to nevadí. Pořád máme ještě spousta srdcí, tak se podíváme, co se nám tady skrývá v těchto. Chocolate milk, to určitě s Brimstonem nechce. Skapiola taky ne. A dá, z kategorii. Teda Mulligan, to si vememe, to je užitečný. A tohle si nevememe, to užitečný není. Takže v podstatě žádný dobrý věci. Dalo by se říct, že si na nás Isaac smlsnul, co se tohohle týče. Jelikož jsme tam nedostali nic pořádného. Ale ještě mám pořád šanci, že... Ale ne. Tohle může být lehce problematický fight, ale nedopad zas tak úplně příšerně. Byl hodně špatný, Ale nedopad. Nedopad. Úplně příšerně. Tyjo, ten last je rychlá. Aha, slot. Slot si s ní poradil, naštěstí. Kličkuj. Kličkuj. Zabírá ta. Tak, teď jsem ho netrefil, ale naštěstí ho trefil Demon Baby. Již nic jiného. Pořád, co já pořád doufám, je samozřejmě to, o čem jsem už mluvil. A tím je ten... Cože? Tak to bych se klidně hádal, že mě to nehytlo. A v co pořád doufám je Bloodbank. Že tady někde narazím na něj. Ale je to takový trošku spíš zbožný přání. Asi dalo by se říct. A už tady máme zase tenhle příjemný room. Kde je... Volasta je naštěstí postaráno. A tyhle bychom měli zabít už teď. Ne. Teď. Tak. Aspoň máme spousta bomb, když nic jiného, takže... Při nejhorším prostě můžu naběhnout na Blue Baby a můžu ho prostě zkusit utankovat. Nebo já nevím. Tady si hlavně musím... Wow. Fuck. Tady si hlavně musím dát pozor na to, abych nevzal chocolate milk, protože chocolate milk udělá to, že ten první výstřel, který dáte, když přijdete do roomu, že je úplně, ale úplně neefektivní. Tak, jeden je mrtvej. Kam půjdeš? Pojď sem, kam jdeš. To je to ne nejlepší místo, kde jsem ho mohl mít. A nakonec mi stejně ještě dostal. Ale jak říkám, moc často se nestává, že bych měl v této fázi hry srdce ještě pořád mimo obrazovku. Asi se na to prostě vykašlu a půjdu na Isaaca. A budu se snažit cestou neumřít. Tak, to je asi to nejlepší, co můžu teďka udělat. Bych typoval. A myslím, že jsou poison, nebo nejsou poison. Těžko říct. Mě se to nějak moc nechce zjišťovat. Ne, zase jsem netrefil ani jednoho. Teď trefím oba. Fuck. Nice. Na tohle zase nechceme, bombsarky, Mr. Mega. Zvyšuje nám to damage. Na bombách, což není zase tak špatný. A jdeme prostě pryč. A Ratchet. Ta je ošklivá Ratchet. Se mi nelíbí. Fuck. No tak už umři. Jak to, že není nabitej Brimstone? Tak, mrtvá. A... Ne, zase není pořád nabitej ještě. Tak, teď je sice nabitej, ale... jak nevím, kam střílim a nevím, kde jsem, tak se mi strašně často stává, že už máme srdíčka na obrazovce. To snad ne. Ups. A rychle na Isaaca. Teda na Blue Baby. Tak. Mám takovej pocit, že tenhle Blue Baby je zase... Možná se mi to zdá jenom. Možná jsem jenom paranoidní. Ale zdá se mi to, že tenhle Blue Baby je... Jak se tomu nadává? Champion zase. Ale s tím se nějak budeme muset vypořádat, hold. A já se budu na to vypořádávání soustředit, spíš než cokoliv jinýho. Tak, dobrý. Už máme ve třetí fázi. Bum. A trefí ho to? Já myslím, že ho to trefilo. A vypadá to, že... jsme jednou nohou přes most už. Nebo přes řeku. Jestli nějaký takový přísloví je. A poslední... Angel of Midas. Yes! Yes, yes. Tak tohle byl dobrý run. Sice, než bychom měli nějakou výhodu těma itemama na začátku, spíš naopak. Ale cestou jsme pozbírali takové věci, že to šlo. Tak jo, já vám děkuju. Samozřejmě zase postujte svoje nápady na custom challenge do popisu videa, ne? Protože tam mám přístup já. Pište je radši do komentů. A já s vámi uvidím příště videa. Mějte se. Ještě bych možná mohl dojet do konce, co? Když už jsme tady. Tak, tohle je konec.